jsou ty nejlepší, protože tak nám patří do zvěstování. Se začneme pomalučku učit a vyučit, jak to bude. Ne, ne, ještě nikdo nic. Už se to blíží. My už nic víc neumíme. Ne, ale v každém případě, že jste pozvaní, kdybyste byli v ruce podívat, tak jsme strašně rádi vás tam uvidíme, tak máme na 10.6. v Olomoucích, tak jsme dále plní. To byla, když jde počasí, tak je to moc pěkná akce, protože tam hezky slyšet. Nevázne tam nic.